Zdravím naše posluchače podcastu Koho zajímá divadlo. A my tady máme hosta Kláru Isovou. Zdravím vás, Kláro. Dobrý den, zdravím všechny posluchače. Díky za pozvání ještě. A já jsem tady ještě s kolegyní Janou Bergerovou. Ahoj, Janí. Ahoj. Tak, Klára je česká herečka, kterou určitě všichni znáte z pohádek, z filmů <hým> i z divadelní produkce. A my se tady spolu budeme bavit o cestě k herectví, tak jak je u nás s zvykem. Tak Kláro, já se rovnou takhle na začátku zeptám, jestli vaše cesta k herectví byla přímá, protože vy jste z herecké rodiny, nebo máte tam nějaké předky, tak jestli nám můžete popsat, jak to vlastně celé začalo. Tak začalo to tak, že můj tatínek mě přihlásil do dramaťáku, když mi bylo asi 6 let. První rok byl v nějakém kroužku, který spíš pracoval s loutkama v kobylisích na stírce. A po roce jsem přešla do takového klasického opravdu dramaťáku. A tam jsem se potkala s profesorkou, která pro mě byla pro můj život zásadní, který vděčím za všechno. Já se k tomu určitě pak dostanu. Jinak ohledně toho herectví a té mojí rodiny, tak vlastně nevím o tom, že by tam byli nějaký předci v historii, co by dělali herecí, protože můj tatínek pocházel ze Sýrie a ta rodina teda křesťanská a řekla bych taková střední třída, tak se snažili ty děti dostat do zahraničí, aby studovali. Protože ty země z východu prostě byly si vědomí toho, že je tam chudoba a že čím víc člověk se dostane na západ, tím větší možnost se nějak mít líp tak to prostě bylo, tak to viděli, protože to byla taky komunistická země, jako my jsme byli před revolucí, proto ty naše země byly zpřátelní a tatínek jsem přijel studovat na famu dokument. Jeho bratr tady byl už dřív, to je Morris Isa, to je tatínek Marty Isový, což je moje sestřenice, která je taky herečka. Takže ano, my jsme vlastně by, nevím, jestli jsme jako ta nová generace nebo první generace herců, protože to umění ne vždycky asi byla prostě vhodná volba třeba v té rodině, ale nějakým způsobem u nás to nějak, nějak začalo, vlastně s těma našima tátama. Marta ta má asi ještě k tomu blíž, protože její maminka je herečka Lenka Termerová a tudíž Marta vyrůstala v divadle, vyrůstala v Ypsilonce, kam jí, její maminka vodila. Já jsem tohle nezažila. Já jsem opravdu zažila pouze ten dramaťák, a měla jsem, neměla jsem vůbec o tom představu, co je herectví. Já jsem se spíš snažila splnit to, to přání toho mýho táty, což je takový zvláštní, protože on si přál, abych byla slavná herečka a já jsem mu to tak poslušně chtěla jako splnit, protože jsem tak byla vychovaná, abych prostě vyhověla. A ale změnilo se to právě tím dramaťákem a tou profesorkou Helenou Kostečkovou, která byla úžasná a generace dětí, který prošly tím dramaťákem v Ďáblicích na ní vzpomínají a já patřím k ním, protože ona byla nesmírně laskavá, byla nesmírně jako hravá, vlastně dokázala být strašně soucitná, otevřená, užívala si to s náma, měla s náma tu srandu. A vlastně já jsem tam opravdu zažívala nádherný chvíle jako dítě. Pocit svobody, pocit uvolnění, pocit radosti. A proto mě to nutilo se tam vlastně vracet. A to byl vlastně ten impuls, proč jste šla vlastně na konzervatoř? Přesně Je. tak. Já jsem tam vlastně u ní zůstala dalších 6-7 let, než jsem dospěla do té doby, kdy se dala dát ta přihláška, což bylo v mých 14 letech. A podala jsem si přihlášku na konzervatoř. Můj brácha chodil do Damaťáku se mnou a taky byl talentovaný, ale jeho stud mu nedovolil, aby, aby jako to hmm. na tu konzervatoř šel zkusit. Jako dítě hrál v Kachyňově filmu Městem chodí Mikuláš, což je nádherný film s panem Abrahamem o dětech, který musí Vánoce trávit v nemocnici. Ale vlastně, i když je to bavič a myslím, že ten talent má obrovský, tak prostě něco mu bránilo jít dál. Než to já, jsem takovej člověk, který se bojí, ale zároveň jsem strašně jako zvídavá a zároveň dost často v životě riskuju. Nebo mám ráda to dobrodružství, i ten risk a jdu do toho, jdu do těch nepoznaných věcí. A, a, a šla jsem do toho, protože už jsem si neuměla představit, že bych dělala něco jiného. Neuměla jsem nic, nevěřila jsem si v ničem jiným. Takže jsem si sice podala druhou uh, přihlášku na fotografii, a kdyby to nevyšlo, to herectví, ale mm, jako, už, už jsem vlastně těch pár let měla za sebou a už jsem se v tom začala cítit jako doma. A vy jste vlastně po škole hned nastoupila do angažma, do divadla pod Palmovkou. Uh, jaký to bylo vlastně po škole hned, takhle do prvního angažma? Uh, bála jste se, nebo jak jste prožívala tady období? Víte co, u mě to bylo trošku jiný, protože já jsem v rámci toho, když jsem začala na té konzervatoři studovat, tak jednak možná bych měla říct upřímně, jako jak to na mě působilo, což jsem si uvědomila až zpětně. My jsme, já jsem tam přišla z toho dramaťáku naprosto jako s otevřeným srdcem a, a, a s takovou tou bezelsnou hravostí a myslím si, že to v, ty děti prostě v těch 14-15 letech mají, pokud nemají za sebou nějaký trauma prostě z rodiny a tak, což každý nějakým způsobem máme. Ale furt, pokud jste dělali herectví dramaťák a, tak, a přijali vás, tak, tak je evidentní, že ta hravost tam nějaká ve vás je. A, a najednou tam byl trošku střed s realitou, protože tam, tam, tam najednou to bylo takový vážný a, na, a najednou, najednou, jsme vlastně všichni získali strach spíš, než chodit na to, než chodit na to jeviště s radostí a, a, zkusit si tam něco, tak jsme se začali stydět. Ono to je samozřejmě spojené asi i s tou pubertou, že to hodně těžký období, si myslím, tak konzervatoř, protože tam se to láme. Takže já jsem si třeba říkala v duchu, Jo, škoda, že jsem ne, nešla až na tu damu, ale osud je osud a jako ne, že bych to nějak litovala, ale člověk už je trošku vědomější, už je trošičku jako, má rozum a dokáže se sám za sebe rozhodovat, co je pro něj dobrý, co ne. Byli jsme lehce manipulovatelní a někdy mám pocit, že ty tendence prostě jako ta komunikace a tendence třeba ne schazovat, ne na schvál, ale že to prostě některé věci nebyly komuniko komunikovaný třeba úplně, úplně správně, takže člověk někdy se cítil i třeba zahořklej, nebo že to nechtěl dělat, nebo mu to přišlo najednou strašně jako zvláštní, že tam chybí ta radost a je tam najednou nějaký, nevím, snažení se. Ale asi i to jsou ty překážky, s kterými se člověk má potkat. A vy jste sice zmiňovala divadlo pod Palmovkou, ale já jsem vlastně v prvním ročníku, ještě než po prvním ročníku studia, hnedka dostala filmovou roli. Mm -hmm. Svoji první filmovou roli, a to bylo Indiánský léto u Saši Gedeona. Který vlastně hledal mladé dívky do svého absolventského filmu. A byl na konzervatoři, takže chodil se koukat na hřecké hodiny ve všech třídách, ve všech ročnících. A pak i dělal konkurs u amatérů, takže chodil i po gymnázích a zval dívky i chlapce na, na konkurs. Takže my jsme se pak jednoho dne sešli všichni na FAMu. Bylo tam asi 200 nebo 300 lidí. Já jsem přišla na řadu až, až úplně poslední. Sešli jsme se dohromady tenkrát s tenkrát Stáňou Vilhelmovou na ten konkurs a vlastně takhle to už zůstalo. My jsme byli dvě poslední, a dvě poslední si nás pak vybral pro ty role. A já vlastně první prázdniny v těch mých čerstvých 16 letech jsem trávila bez rodičů tím, že jsem natáčela tenhle ten film. A Saša Gedeon byl člověk, který pracoval velice jemně, velice detailně s, s hercem. A já jsem se tam něco naučila, něco jako, co mám hledat, nějaký niterný pocit, nějakou jemnost. A byl to obrovský rozdíl zase proti těm profesorům na té konzervatoři. Takže já jsem měla v tomhle tom štěstí, že, že jako mě se to trošičku rozdvojilo. Že já jsem najednou viděla, že existuje víc možností. A to je strašně fajn, protože jsou různé možnosti, kudy má se dát, co dělat, jo, z herců nejsou vždycky jenom herci, jsou to pak i třeba moderátoři, nebo, nebo dělají dubbing, nebo, nebo, dělají rozhlas, já nevím. Těch možností je spoustu a já si myslím, že to mít ty možnosti a vyzkoušet si různé možnosti, ať už přístupu k tomu herectví, je strašně fajn. Takže nebát se zkoušet, no. Vy jste vlastně uh... První, jakoby jste, když jste byla v divadle, tak to bylo divadlo pod Palmovkou a potom jste vlastně měla zkušenost tady z toho filmu. Uchvátilo už vás tam ten film, že byste si říkala, jako víc bych chtěla asi hrát na plátně nebo ve filmu? Víte co, ono to bylo ještě trošku jinak. Já jsem vlastně po tom indiánském létě začala dostávat okamžitě nabídky na práci, takže hnedka přišla nabídka na nejasnou zprávu o konci světa, to byl můj druhý film, za ten jsem byla taktéž jako za indiánský leto nominovaná na český holová. takže mm -hmm. všecko se to tak dělo jako samo. Bylo strašně zvláštní, že já jsem nikdy netoužila po filmu, já jsem ani nevěděla, že herečka znamená hrát ve filmu. Já jsem byla fakt v tomhle strašně naivní. Já jsem myslela, že z toho dramaťáku, že jako hrát divadlo je prostě to, že budu v divadle. Nějakým způsobem. Vůbec jsem nevěděla, jak, jak se to dělá, to ne. A Neměla jsem teda tím pádem jako představu o filmu, takže to ne, nebyl ani můj cíl, nebo, mm. nebo e, touha, nebo prostě nějaký sen. Vůbec, vůbec. Samo to chodilo. Mm. A vlastně jsem točila tři filmy e, ročně. A zvláštní bylo, že jsem e, v rámci pak nějakých absolventských představení i slyšela takový, jako ty jsi moc křehká, ty jsi moc jemná, nemáš tak silný hlas, e, ty asi v divadle hrát nebudeš. Bylo to i e, jako teď to trošku zlehčuju, jo, ale tenkrát mě to vlastně strašně bolelo, že tam vlastně jsem cítila nějaký ve smyslu, jako nějakou nedůvěru, že mi nevěří v to, že bych na to divadlo měla. A v tomhle já, jak jsem říkala na začátku, jsem trošku riskér a nebo prostě zvídavý člověk a já, když mi někdo řekne, že, že něco nejde, tak to důl vyzkoušet, jestli to fakt nejde. Já se potřebuju o tom sama přesvědčit. Takže v tomhle tom, ta moje tvrdohlavost je někdy uh, jako výhoda, že já se nevzdám hned. Mm. Jo, říkám, mám taky strach, taky se bojím, ale jdu do toho prostě. Takže po tom, co já už jsem odehrála docela hodně filmů, ať už v televizi nebo ve filmu, tak jsem skončila konzervatoř a neměla jsem žádný angažma. A bylo nás víc v tom ročníku, co nám měli angažma. A jedna moje spolužačka Kateřina Velebová, dneska Peřinová, moje kolegyně Herečka, tak ta taky neměla angažmá. a my jsme si řekli v té době, no, když nás nikdo neuvidí, tak nám nikdo ani to angažmá nedá, tak si něco vyprodukujeme. A my vlastně jsme si vyprodukovali hru Služky od Žána Ženeta. Mm. Já jsem v té době natočila film Anděl Exit, dostala jsem další nominaci za tenhle film, a půlku honoráře jsem věnovala do té produkce. Takže uh, jsme měli finance a část jsme získali grantem. Takže my jsme se rok učili, jak podat grant, uh, jak si najít režiséra, jak si najít divadlo. Trvalo nám to strašně dlouho. A nakonec jsme to tak nějak jako spatlali, vlastně, jo, studentky 20 letý. A pro tu uh, ještě třetí roli jsme oslovili uh, Jiřího Korna do, mm -hmm. do dámské role, což bylo, myslím, tenkrát docela jako unikátní, protože Jirka byl především slavný zpěvák a hrál určitě v muzikálech, ale nehrál jako v klasicky, jako v dramatickém divadle. A ještě v Rubínu, který, který byl takový jako undergroundový a, a trošičku, trošičku to bylo jako... Ne, nebylo to nic jako luxusního, hvězdního, národní a tak dále. A on do toho s náma šel, protože se byl podívat na zkoušce a v tomhle se mi strašně líbil jeho přístup a i to byla pro mě strašně dobrá zkušenost to vidět, protože on chodil týden na naše zkoušky a koukal, jak ten režisér pracuje s náma jako s herečkama, začínajícíma lidma. Mladejma vlastně a líbil se mu ten přístup a líbil se mu, že my do toho jdeme a že se snažíme sami něco si vytvořit. A vlastně na to kejvnul. Kejvnul za to za neskutečných podmínek, hrál za minimum peněz a pak hrál i zadarmo, protože prostě nám se to nevracelo. Bylo to, byl klubový divadlo pro 30 lidí, když bylo narváno, bylo 50. Ale co se stalo, že na premiéru zavolal do produkce do kanclíku prostě pan Hřebej, kterýho já jsem v té době neznala, že se chce přijít podívat na premiéru tak my jsme šíleli, protože jsme měli už všechny prostě židličky rozdaný pro ty naše rodiče a babičky. Mm -hmm. Nicméně jsme ho někam narvali a on mi druhý den zavolal, jestli bych nechtěla hrát Konstanc v Amadeově v divadle pod Palmovkou. Mm -hmm. A takhle vlastně vzniklo moje angažma. A já se dostávám k tomu, že já jsem si tady na tom strašně moc ověřila, že co si člověk neudělá sám, nemá že když něco chcete, tak musíte udělat nějaké kroky pro to, abyste se ukázali, nebo abyste něco získali, nebo vůbec ta vložená energie, že se vám vrátí, když ji děláte podle mě z upřímného srdce, tak a ne jako potřebuji si něco udělat, abych měl úspěch, hmm. ale prostě potřebuji hrát, protože mě to nesmírně baví a chci to dělat, tak se vám to pak třeba vrátí. Nemusí, jo, ale já věřím v tohleto, že prostě ta vložená energie se vrátí. A mně se to stalo. Takže pak jsem získala angažmá a pak jsem byla na Palmovce více jak deset let určitě. A vy jste měla i jako jiný divadla, v jiných divadlech jste byla. Kde jste to zlomilo, že pak vlastně od toho divadla jste tak trošku jakoby odstoupila a začala jste vlastně víceméně točit filmy, filmy že teď mi přijde, že jste spíš uh, filmová herečka než divadelní? Jo, jo, je to tak. Víte co, já jsem... Uh, Vlastně od těch 20 let občas dostávala takový drobnější role v těch zahraničních filmech, takže to byly roličky, které byly prostě v angličtině. Zase další věc, kterou jsem netušila, že je možný dělat, a, a vlastně zase ta moje zvídavost zvítězila, že já jsem vlastně se setkala s nějakou paní, která tady točila dokument o nějakém umělci, už nevím vůbec, jak jsem se tam ocitla. To není podstatní, ale nicméně já jsem jí pak pomohla tady s, nějakým, s nějakýma věcma a ona mi řekla, že na revanč mi pomůže zase, kdybych chtěla zjistit nějaké informace ohledně herectví a v Londýně. Tak já jsem tam jela a ona mi zjistila, že existuje agentura, která se jmenuje The Spotlights. Agentura nebo databáze spíš, která zastupuje všechny herce. Můžou tam se přihlásit tanečníci, herci, klauni, pan, lidi, co dělají pantomimu, tanec, kdokoliv. A nemusíte mít agenta. Mhm. Musíte tam prostě napsat a za nějaký poplatek, je to databáze, si tam nahrajete fotky, videjko třeba ukázkový. Tenkrát, při, jenom aby lidi byli v obraze, nebyl internet a nebyly mobily, takže jako já jsem tam jezdila prostě jako opravdu s mapou v ruce všecko hledat. A já jsem se tam nicméně zaregistrovala a asi za půl roku mi přišel první konkurs. To jsme právě hráli ještě ty služky a Jirka Kor mi tenkrát dal radu, abych, abych tam jela osobně na ten konkurs, abych neposílala nějakou vhs tenkrát natočenou. A já jsem to teda udělala. Oni mi řekli, že si připravím pár scén ze scénáře. Já jsem to udělala, já jsem nevím jak dneska bez mobilu jsem trefila za Londýn někam tři hodiny do nějakých studií. Ale prostě všechno jsem našla. Konkurs jsem udělala. Samozřejmě jsem měla strašný pocit ze sebe, protože jsem sebe kritická. Ale nicméně po deseti dnech, protože my jsme neměli ještě tenkrát e-mail doma, počítač doma, chodilo se do internetových kaváren, tak já po těch deseti dnech jsem pak našla e-mail, že, že tu roli mám, ať se ozvu. Takže to byla taková první vlaštovka, nevím, bylo mi 20, 21, 22, ani nevím. A já jsem si pak v té době začala hledat agenta i tam, po téhle zkušenosti. A zjistila jsem, že to je skoro uh, nemožný. Že oni nám pořád nevěří, že jsme z toho východního bloku, že to, že to není prostě snadný. Sice jsem tenkrát nějakého agenta našla, protože ta produkce nechtěla podepsat smlouvu pouze se mnou nebo s nějakým českým právníkem. Takže mi našli anglického agenta, který byl ochotný si mě jakoby vzít a tu smlouvu za mě podepsat. Takže pak jsem s ním trošičku zkoušela pracovat, ale vlastně to nešlo. A lítat do Londýna za 17 tisíc, když mm -hmm. ten tenkrát ještě nebyly čártry, tak to bylo fakt náročný. Takže já jsem na to jako zanevřela. A já se k tomu dostávám proto, že k téhle historii, že vlastně já jsem zkoušela 20 let zhruba taky tu zahraniční kariéru. A až v posledních letech jsem zjistila, že už se ty dveře začínají otevírat. Mm. Zhruba tak před deseti lety se to prostě začalo měnit s tím, jak byl dostupný internet, mobily a najednou všecko se propojilo. Takže ty věci se začaly měnit a já jsem před asi tak zhruba osmi lety stála na takovém rozhodnutí, jestli zkoušet víc tu zahraniční kariéru, anebo jestli prostě ty představení, které mám dohrát a Risknout to A já jsem to vlastně riskla. Mm -hmm. Proto vy jste se ptala, že jsem teď víc filmová herečka. Jo, protože po 15 letech hraní divadla, jednak už to byly pro mě starší tituly, už byly nějaký vyčpělý, takže já jsem v nich nechtěla pokračovat, protože uh, prostě některé věci se hra, hra, hrály dlouho a už mi to tak nenaplňovalo. A řekla jsem si, že to teda risknu. No, Tak jsem to riskla. Bylo to zajímavé, teď posledních pár let, to období, protože první dva roky se mi hodně dařily a pak se mi zase hodně nedařilo. Mm. A vlastně jsem zjistila, že divadlo mi chybí, divadlo bych ráda dělala, chtěla dělat, a, protože to taky člověka udržuje v jistém tréninku, ale člověk prostě dělá rozhodnutí mm. a nějak vás to někam odvede, jo? Mm. aby člověk zjistil, co a jak, co chce, co nechce. jo A nelituju, nelituju žádného kroku, protože jsem si všechno prostě. E na vlastní pěst prošla. A taková zkušenost je nezaměnitelná. Vy máte zkušenosti vlastně jak s českým castingem, tak i se zahraničním. Je tam nějaký rozdíl, když jdete na casting, na obyčejný casting, jestli tam je třeba v, v Anglii, jestli je jakoby větší uh, konkurence, víc herců, <laughs> jiný typy a tak? Řekla bych, že ta konkurence je asi do, o dost větší to, jo. A jinak zažila jsem castingy, které se podobaly tomu, že jsou blbí, že prostě ve smyslu, že přijdete rychle a lidi čekají opravdu nějaký jako výkon od vás, a jakože přijdete do dveří do té místnosti a odcházíte a člověk se tam nestačí ani zabydlet. Mm -hmm. Zažila jsem i takovýhle casting v Anglii, ale pak jsem zažila i něco úplně jiného. A to je pravda, že v té době jsem takovýhle konkurs v Čechách nezažila. Ale to se stalo před dlouhou dobou, kdy vlastně jsem přijel Robin Hudson, což je můj dnešní agent. On v té době nebyl mým agentem, on byl asistent režie Terence Malika, což je Oscarový režisér a on pro něj vlastně hledal nový talenty, což bylo unikátní, že on vlastně jezdil od země, Východního bloku vlastně od města k městu a v těch hlavních městech hlavně hledal nový talenty. Takže byl v Praze, byl v Bratislavě, byl i ve Slovinsku a, a jinde byl i podle mě v Izraeli. A a hledal nový talenty pro další malikův film. A já jsem byla jedna z deseti, kterou si pozvali tenkrát do Paříže na, te, na tenhle, ten callback, je takzvaný. A, uh, a můžete ještě jenom zeptat, kde na vás přišli? Oni no. na mě přišli tady v Praze přes castingovou režisérku Nancy Bishop, která tady vlastně dlouhou dobu žila, teď je tady, žije mezi Prahou a Londýnem a ona tady vlastně dělala castingy pro ty americké filmy nebo ty americké seriály nebo ty zahraniční. Takže ona měla přehled o tom, kdo z českých herců je prostě schopen mluvit anglicky a zvládnout byť třeba menší roli. Teď už se to samozřejmě zase posunulo za těch 20 let, hmm. takže ty herci už dělají i větší role. A ona už má přehled přesně nejenom o českých hercích, ale taky o polských, a, a, a prostě už je to všechno mezinárodní. Jo? Hmm. Tak, takže ona mě doporučila Robinovi, protože už mě několikrát obsadila do té doby. A Robin v té době mi ten casting vypadal tak, že jednu část se měla. Ta byla moje příprava doma a ta spočívala v tom, že jsem se v angličtině naučila Monolog Médei. To, to byl jejich požadavek. A druhá část, a ta mě překvapila právě, to je to, co jsem zažila s ním poprvé, bylo, že on se se mnou velice dlouho povídal, takže chtěl znát, co jsem já za člověka, jak, jak, jak komunikuju, jestli dokážu reagovat, jestli, jestli se dokážu asi bavit i v angličtině, i tohle to ověřit. A pak vlastně mi dával jednoduché cvičení ale vlastně beze slov chtěl jenom, abych na ně nějakým způsobem reagovala, aby se jenom zračili v odraze těch mých očí nebo ve výrazu. Takže mi dával různé představy, které já jsem si pak měla představovat. On mě jenom sledoval kamerou, dělali jsme to prostě venku někde na dvorku a pak až vlastně, když už člověk se uvolnil a, a, a trošičku jsme si něco vyzkoušeli, tak teprve pak jako jsme došli k tomu monologu. Jo, takže to mě strašně překvapilo, že někdo takhle dohloubky s váma pracuje, že to bylo spíš jak nějaká, nějaký workshop nebo nějaký, nějaká herecká, herecká hodinka s někým, že zkouší tu vaši tvárnost, jak reagujete, jestli umíte prostě ty, ty požadavky měnit. Jo? A myslíte, že tady to byly ty dveře, které se vám vlastně otevřely k tomu, do toho zahraničí? No ne protože, ne, protože vlastně já jsem sice pak jela na ten konkurs do té Paříže, ale tu roli jsem nedostala, tu roli dostala Eva Green, moje oblíbená herečka. <laughs> no. Aha. Ale a Robin byl ještě v té době uh, asistentem režie a já jsem po asi několika letech zjistila, že on už není asistentem režie, že je agent. Mhm. Ale nicméně, já jsem se ho snažila nějak jako dohonit. Já jsem neměla na něj telefon, ale přes Facebook jsem zjistila, že, že už je agent. A snažila jsem se prostě uh, jako se přihlásit tomu být jeho přítelkyně a zeptat se <laughs> ho, jestli, jestli náhodou by mě nechtěl zastupovat. To se mi spoustu let nedařilo. A pak se podařila jedna věc, že jsem tady natočila takový kratičkej film: Nosferatu... tu. Teď nevím, jak se to jmenovalo nevadí. Uh, prostě v angličtině takový filmeček, pak to když tak vygooglíme. No Sfera in Love se to myslím jmenovalo. Bylo to krátký film pro BBC a já jsem tam měla malou roli, ale nicméně ten film měl pak premiéru v Londýně a já jsem do Londýna jela ještě společně s českým hercem Petrem Baňkem, který tam měl velkou roli. A Napsala jsem tomuhle agentovi, už Robinovi, že, že kdysi jsme se setkali, že jsem v Londýně, že mám premiéru tohohle filmu, že tam hraje ten a ten, a jestli by se nechtěli přijít podívat. A oni vlastně při, přijali to moje pozvání, přišel ještě s kolegou agentem a pak už druhý den a třetí den jsem s nima měla vlastně nějaký soukromý takový pohovory. Takže pohovory s kolegama, s agentem a pak i s šéfovou z agentury a na základě toho oni se pak rozhodli, že mě přijmou. Hmm. A máte to teď jako na půlku, že vlastně spolky stočíte v zahraničí a spolky v Česku, nebo teď už co tam jako víc přesahuje? Víte co, není to tak. Jako říkám, po tom, co jsem vlastně podepsala smlouvu s nima o tom zastupování, což je tak 8 let na zpátek, tak první dva roky jsem měla práci. Byla jsem točit první film v Maroku, to bylo Zabití Ježíše, Killing Jesus, tam jsem měla Máří Magdalénu, nebyla to tak na, na naštěstí náročná role, protože nebyla tak jako veliká v tom filmu. Pak jsem dělala nějaký irský filmeček, takový spíš jako podobný český produkci, spíš menší produkce, nezávislá. A pak jsem dostala velkou roli v americkém seriálu Legends, Legendy u nás. A ten seriál se točil tady v Praze a já jsem tam e, měla druhou hlavní postavu a to bylo pro mě fantastický, protože to jsem si opravdu vyzkoušela, jaký to je mít už jako postavu v každý té epizodě e, všech těch deseti dílů a připravovat se na to, s, že jsme měli jazykovýho kouče, protože ta moje postava měla mít přízvuk Eastern European, protože já jsem herečka, která má v angličtině přízvuk, ale jim to nevadí. A proto si mě našli. Právě hledali herečku s tímto přízvukem, ale měli jsme ještě mluvit rusky a měla jsem pak mít i lehký už britský přízvuk. Takže na to jsme třeba měli kouče. A tady už jsem si mohla vyzkoušet, jaký to je prostě točit s velkou produkcí. To se mi samozřejmě strašně líbilo. Byl to nádherný projekt a já jsem prostě myslela, že vlastně, jo, že by to takhle tímhle směrem mohlo pokračovat. A ono se to nestalo. I když vlastně už člověk získá velkou roli, tak to není garant toho, že to bude pokračovat. A vlastně od té doby já jsem práci neměla vlastně skrzeně. a měla jsem spíš takový hluchý období i tady, i tam. A je to zajímavý, protože je to, je to hodně těžký období pro herce, kdy nepracuje a kdy nemá ani to divadlo. Takže jsem si prošla takovým, bych řekla, temným obdobím. I jsem se v té době rozcházela, takže vlastně mi to nepřálo na žádném poli a hodně jsem se uzavřela v té době. Ale vlastně zpětně to beru jako dobrý období. Byl covid, takže nebyla práce i kvůli covidu. Teď byla stávka v Americe, takže nebyly zase, nebyla práce kvůli tomu, že se stávkovalo. Takže ty čtyři poslední roky byly strašně náročný. Ale když člověk nemá tu práci a je hodně třeba uzavřený v nějaký samotě, tak zase hodně pozná sám sebe. Hmm. A musíte projít i něčím svým, niterným a zase se přehrajete do něčeho jiného. A já si myslím, že to přišlo v takový dobrý době, kdy z té dívky už se člověk, ta žena mění v tu ženu, jo, dívka, žena. A ono se říká, a ho, spoustu hereček mi tohle řeklo, že to je náročný období, protože nemáte určitou, určitou dobu, nemáte role, protože ne, nespadáte do té škatulky, ta dívka už, a ještě nejste ta žena. Takže tam je takový hluchý období, kdy ten člověk pak potřebuje třeba dozrát a přehrát se zase do jiných rolí. Takže já toho nelitu, prostě nejde to ani litovat věcí, protože se tak staly prostě. A v té době, v tom temném období, jste přemýšlela třeba o změně povolání, že jste si říkala: tohle to asi není pro mě. <laughs> to <laughs> asi ne. Já jsem, jako, jako když jsem někdy eh, ex, uh, uvažovala o změně povolání, tak spíš kvůli tomu, když jsem si třeba nesedla s někým na natáčení a byla tam třeba blbá parta, tak jsem říkala: ježíši Maria, to je hrozný, tohle to mi vadí. Jako jo, prostě, jako někdy, když když tam nefunguje ten tým, když ty lidi netáhnou za jeden pro vás, tak tak v tom mi není úplně dobře. Když tam před, převládá třeba ať už to ego v tom negativním smyslu, že prostě tam trošku každý hraje sám na sebe, tak to pak nehrajou ty lidi spolu a ono to není dobrý jako ve výsledku. Jo? Takže spíš v, v, jsem jako vždycky uvažovala, že se na to vykašlu, když, když se nedařilo prostě se potkat s těma lidma jako na stejné vlně. Ale pak vždycky přišel nějaký krásný konkurs, který, si, který mi vždycky, tak jsem si vždycky říkala, tak já to teda ještě zkusím. A už jsem těch konkurzů nevyhrála tolik, nebo tolikrát jsem skončila i v Čechách jako druhá, že mě to tak jako otrkalo v tomhle smyslu, že prostě v rámci herectví člověk musí přijmout, že je odmítaný a hodně často a vlastně ve více, ve více do případech. Prostě tak to je. Konkurence je i tady v Čechách, a konkurence je samozřejmě i ve světě, a mnohem větší, určitě. A panuje mezi herečkama rivalita nějaká, že si třeba závidíte navzájem, <laughs> že ta dostala tu roli? Pocítila jste někdy třeba nějakou takovou rivalitu? Já si myslím, že pocítila, určitě, že člověk občas vidí ty pohledy, jo, a takový, co vás skenujou, anebo prostě tak, ale to je i ta ženská rivalita, jo, to je prostě. I to, že třeba jsem měla pocit, že ty ženský si tolik nefandějí, jo? Mm. Že jako existuje to. Existuje to a asi je to, nevím, něčím normální. Myslím si, že i já zažívám žádlivosti, když někdo prostě má tu roli nebo má tu práci. Je to přirozený prostě. A já jsem se naučila jako... Ano, člověk to chce v sobě potlačit, tyhle ty věci, protože je to jako vošklivý, že jo? Říká mm. se, že ta žárlivost je vlastně vošklivá vlastnost. Je, ale člověk ji musí i přijmout. A já si myslím, že přijmete ji skrze to, že vám, že si řeknete, ale ta žárlivost vám jenom ukazuje, co byste taky chtěli, nebo po čem mm. toužíte, jo? A já spíš teď kolikrát si říkám, když třeba prohraju nějaký konkurs nebo to nevíde, tak si říkám, ale jo, ono vlastně je opravdu, ta druhá je na to lepší. Jako. někdy už vidím, proč, proč, si to takhle zvolili. A, a, vidím, že to je správně. A víc se teď snažím v sobě prohlubovat takový ten vnitřní klid, že jako ty věci přijdou sami a že to tlačení na pilu prostě stejně nikam vás moc nedostane. Jo, že, že člověk začne být úzkostný, urputný, a není to dobrý. Takže spíš hledám, spíš hledám cestu tak, aby se člověk jako, aby žil naplněný život, i když třeba zrovna ta práce není, nebo aby se prostě měl tolik těch aktivit, které vás taky naplňují, aby, aby to nebylo takový, že hrozně potřebuju prostě tu práci. To, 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 to je kontraproduktivní. My to všichni víme a víme všichni, a všichni teď to, se to jede, že jo, nejenom v rámci herectví, ale v rámci toho duchovního růstu a manifestace, jako let it go, pusťte to. A to se říká lehce a hůř se to dělá. Jo, Takže každý si musí prostě v tomhle tom hledat trošičku sám. Uhum. Mě překvapilo, že jste říkala, že vlastně taky sama chodíte na castingy. Já jsem si myslela, že jste tak známá, že třeba ten režisér se vám ozve sám, že by vás v hmm. tom filmu chtěl. To tak není. Že už to jde samo, že já jsem si taky říkala, hmm. že uh, určitě máte spíš jako převahu těch nabídek, než hmm. že byste jako musela chodit na castingy. Víte, co není to úplně tak? Samozřejmě stane se, že se mi někdy ozvou rovnou, nebo se mi ozvou i na roli. Někdy ji dostanu bez konkurzu, ale... Někdy je to spíš, že ty lidi mě chtějí vidět v téhle poloze, třeba i chtějí zkusit mě troš, trošku do jiný, jinýho typu postavy, jiné polohy a tak mě chtějí vidět. A nebo často se stává, že nás chtějí vidět s kolegama, jak vlastně spolu budeme fungovat, jestli tam takzvaně bude ta chemie. O tom se strašně teď často mluví, vlastně o té chemii mezi těma hercema. Já si musím, já musím říct, že jako z mý zkušenosti z té druhé strany, jak když přejdu úplně na to první kolo konkurzu, tak eh, jako člověk je pod nějakou trémou a pod nějakým jako, je tam určitá míra stresu, toho, hmm. eh, jako, že se člověk snaží to zahrát, že jo, máte omezený čas se připravit. Takže chcete prostě říct všechny ty repliky, zahrát to vnímat toho druhýho a ještě se trošičku aspoň uvolnit. Takže já jako vůbec nejsem schopná vnímat nějakou chemii. Jako je fajn, když ten druhý herec je prostě přátelský, jo, protože to, to otvírá to srdce a vás k tomu, abyste prostě na sebe reagovali, jo. To, to je samozřejmě fajn, jako když je tam nějaký, přa, nějaký přátelství nebo nějaká přístupnost, otevřenost. Ale jako chemii já jako z druhé strany posoudit neumím. Ale je to častý důvod, který je vlastně... Ty castingoví režiséři nebo režiséři sami zmiňují, proč nás takhle chtějí vidět a potkat a vyzkoušet si to, než nám tu roli na 100% dají. A myslíte si, že bez té chemie by to nešlo? Hr hrál s někým? Zase z herečka, že jo, takže byste si to tam měla nějak sama zkusit navodit. Je to tak. A jestli myslíte, že to je důležitý, nebo ani ne? Víte, co je, přesně. Já, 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 jako pro mě to důležitý není. Já si myslím, že se to jako. Dá zahrát. Jestli ty lidi tam něco viděli, co já nevidím, nevím, netuším. Ale já si myslím, že uh, když už dají ty lidi dohromady a dobrý lidi, tak, uh, tak si myslím, že ta prvotní chemie. Hm, možná, že tam je ně, ně, něco, co, co, co je nepojmenovatelný. Možná, jo, že tam je nějaká kombinace, která prostě pro ně funguje, pro ty role. Třeba, třeba jo, ale já si myslím, že když je jako dobrý herec, tak tak už se to nějak jako, jako dá udělat, ale možná u toho filmu nevím, nevím, nechci tohle jako zodpovídat za, za nemám tohle to jako jasně stanovený, že je to blbost, to ne, to ne. Já právě teď na vy jste teď dotočila seriál uh, na Slovensku zradu mm -hmm. a tam jste v manželským páru, tak si vlastně s tím hercem, jestli tam propukla nějaká ta chemie, nebo jestli to byl takový vlastně cizí člověk, slovák, že jo, herec úplně z Víte co, bylo to úplně, bylo to stejné, jako se mi to stává na těch konkurzech. Říkám, já tam tu chemii neviděla, oni ji tam viděli. Hmm. Oni ji tam viděli a stává se mi to často. Já jsem viděla naproti sobě herce, který byl přátelský, byl strašně milý, sám za sebe. Uh, obejmuli jsme se, prostě jsme si to tam obrblali, než jsme šli jako před tu kameru. A, a byl normální, byl to mm. prostě člověk, byl to normální, milej, milej, milej člověk, Milan Ondrik. Mm. A uh, takže já zase, já jsem tam tu chemii necítila, já jsem mm. cítila jenom vřelýho člověka, s kterým je fajn si něco jít zkusit. Jo, ale přece jenom ty první konkurzy jsou opravdu uh, trošičku. Uh, já nevím, jak bych to přirovnala, ta energie je taková, že, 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 jako hrajete, ale není to tam, že by se člověk dokonale uvolnil. Mm. Jo, protože přeci jenom furt tam někde na vás trošičku tlačí, je to konkurs, potřebujete, aby se to povedlo, aby to prostě vyšlo, jo? nebo chcete, aby to vyšlo, aby se to povedlo. Proto ten konkurs jako podstupujete, mm. vám se taky ta role nějakým způsobem líbí, jdete, jdete si pro ní. Jo? Takže to trošku omezuje to uvolnění a samozřejmě hraje pak i míru to, když toho člověka už poznáte nebo zkoušíte, uh, nebo si tu roli už pak připravíte jako celek, tak už je to pak něco jiného. Vy v tom seriálu mluvíte slovensky, to jste si musela i na ten konkurs připravit, uh, slovenštinu, to trošku právě taky úplně to člověku nepomohlo, že ho, při tom konkurzu ta slovenština. No jo, tak vyzkoušeli si mě pořádně, tak jako vlastně přišla přišel konkurs a nejdřív přišla nabídka na ten self-tape, na, na, to natočit se doma. A to bylo ve slovenštině jedna scéna. Já jsem vůbec netušila, o jaký projekt jde. Tak jsem si řekla, OK, tak poprosila jsem svoji úžasnou kamarádku, Janku Němčekovou, režisérku, která je slovenka žijící tady a připravila mě na to právě ve slovenštině. Perfektně. Takže jim se to samozřejmě strašně líbilo a hnedka mě pozvali na konkurs do Bratislavy. No a přišla mi nová scéna prostě pár hodin předtím, než jsem měla vlastně. Takže to byl záhlu, protože naučit se prostě ze dne na den dalších pět stránek ve slovenštině bylo fakt náročný, protože já jsem tu slovenštinu neměla zažitou vůbec. Jo. Takže tam, tam občas jsem asi vypadla i z toho, že mě to vyhodilo z konceptu u toho konkurzu, že pár chybiček tam bylo, ale už... I to si chtěl ten režisér ověřit, jestli si prostě zvládnu naučit ze dne na den prostě těžký obraz emoční. Takže mi vybrali opravdu jeden z nejtěžších jako z toho seriálu. A já až jsem potom zjistila, o jaký seriál jde, a vlastně jsem ho nejdřív odmítla, protože to je postava, která nesleze jako splátna. Je tam deset dílů, deset hodin a, a vlastně pořád jenom mluví. A, a ta slovenština, ono se to nezdálo, ne? to je těžký jazyk, to je těžký jazyk i máme všichni mm. pocit, že to nějak známe, že ako sa máš, dobré, mm. <laughs> čo robíš, jo? a takový tyhle ty jako hlášky dáme, ale ono, když tam pak máte naplnit jako eh, nějaký argumentace, hádky, rozepře a bejt, eh, bejt prostě pevný v tom charakteru, eh, a, a, tak, tak je to těžký, tak je to těžký, no. Takže nejdřív vlastně začalo takový martýrium ohledně toho, jestli, jestli to vůbec jde a uh, jestli najdeme s tou produkcí nějakou společnou řeč na to uh, v tom, aby ten natáčecí plán postavili tak, abych já prostě měla určitý počet dní, kdy já se to můžu naučit. Protože člověk ne, ne, nedokáže si narvat 720 stránek Celého seriálu předem do, do, do hlavy to nejde. Já měla tři týdny na přípravu. V těch třech týdnech jsem si prošla všech deset scénářů s tou kamarádkou. Všechno jsem si přepsala foneticky, jak se vyslovuje. Ona mi všechno nahrála na diktafon. Každý ten obraz, tak všechny moje věty jsem měla v telefonu. A pak už začalo to moje samostudium. Mm. Ale já jsem vlastně pak jela podle natáčecího plánu. Já jsem věděla, že ano, první tři dny točíme scény z druhého, pátého, desátého dílu a věděla jsem, který jsou těžký, a už jsem si prostě dělala nějaký plán. A měla jsem prostě pak určitou podmínku, jakože musí, musí být tolik volná na to, abych se to stihla natučit, naučit a, a tolik se točí. Takže. Pro mě to sice znamenalo, že jsem neměla žádný volný dny, protože v těch všech volných dnech si jsem se učila od rána do večera, ale aspoň jsme vymysleli nějaký systém, který, který jsem stejně dopředu nevěděla, jestli bude fungovat, ale, ale byl podstatný pro to, aby, aby vůbec člověk dokázal tu práci dobře odvíst. protože mě nešlo o to, jako si zařídit nějaký volno pro sebe. Mně šlo o to, abych tu práci zvládla mm -hmm. a... Když se s takovouhle rolí potkáte poprvé a ve slovenštině, tak uh, uh, musíte si to pořádně rozmyslet. Prostě, co se dá naučit, jak, jak rychle, kolik toho asi a prostě podle Ma toho. Máte třeba i podobný problém, když uh, studujete v angličtině, scénář nějaký, nebo tady to třeba pro vás bylo trošku těžší, ta slovenština? Já bych řekla, že to bylo fakt o dost těžší. Jo. Fakt, jo, protože. Uh, angličtina je úplně jiná a tam ten mozek přepne do jiného režimu a jiného jazyka. A vy víte, že když uděláte chybu, tak se spletete a zopakuje se to. Jenomže tady, uh, tady ten mozek, jak, to, jak, jak cítí, že to je blízko toho té češtiny, tak mě to tam furt házelo zpátky tu češtinu. Takže furt ten mozek to chtěl říkat česky. Já jsem věděla, o čem mluvím, a ten, ta pousa to chtěla jenom říkat česky, mm. protože ten návyk je strašně silný, prostě je to můj mateřský jazyk. Takže já jsem se urputně, já jsem se samozřejmě strašně dobře připravila, já jsem se učila fakt od rána do noci a brblala jsem si to tisíckrát, abych prostě, abych já nevím, stránkový monolog nebo pětistránkový, tam byly scény, které byly strašně dlouhé. Tak prostě jsem to fakt musela zopakovat tisíckrát, mm. jako, než jsem se to naučila, než se to ta hlava nadrtila. Jenomže pak, když do toho pustíte ty emoce a ještě tam vidíte toho herce, na kterého chcete reagovat, tak, uh, tak prostě zase, jo, ten mozek prostě hledá zkratku. Mm, mm. Takže já jsem prostě pak ještě tou jednou hemisféru strašně jako hlídala, aby tam ta čeština nepronikla, aby tam zůstala jenom ta slovenština. Takže byly to výzvy, byly to obrovské výzvy a samozřejmě začátek byl nejtěžší. A pak už se to zlepšovalo. Pak už jsem prostě bydlela jsem v Bratislavě 4,5 měsíce, skoro 5 měsíců, takže už se mi to dostávalo pod kůži pouštěla jsem si večer, když už jsem nemohla pracovat a potřebovala jsem rychle usnout, tak jsem si pouštěla meditace a pouštěla jsem si je ve slovenčně, takže jako jakkoliv jsem se mohla dostat jako k té slovenčině, do, jako narvatý do podvědomí, tak jako dělala jsem všechno pro to, aby to tam prostě bylo ze všech stran. Tak jste taková pečlivá a, a, když takhle vy studujete nějakou postavu, tak máte nějaký podobný takovýhle přístup, nebo jak vy přistupujete k nějaký postavě, ať třeba divadelní nebo filmový, jak jako vy si k ní navážete ten vztah? Já si myslím, že se to jako lišilo, že prostě dřív jsem byla hodně intuitivní, prostě čistě intuitivní, že jsem vlastně uh, se nechala vést buď tím režisérem, anebo, nebo prostě sama sebou nějak to ze mě samo vypadlo. A jako mladá holka jsem to moc neřešila. A víc jsem ty věci začala řešit jako v 30 letech, třeba že uh, že možná i dřív, jo, že třeba to divadlo, my, myslím, mi my v tom pomohlo. Že tím, jak to čtete, Pořád dokola ten scénář, tak vás začínají napadat ty věci. Takže si je přirozeně píšete. Píšete si ty nápady do scénáře. A ono se vám to samo vlastně pak, ta rola jako tím prohlubuje. A, a pak vlastně, takže to je takový jako proces, kdy člověk to furčte furt čte a, a, a napadají ho ty věci, tak si to píšete. A nebo prostě jdete na procházku a přemýšlíte o tom. Pak byly třeba postavy, třeba jsem měla komedii Zoufalé ženy dělají zoufalé věci a to byla pro mě taková první velká role v komedii a tam jsem si na pomoc vzala zase kamarádku, která mě trošičku koučovala před tím natáčením. Že jsme se bavili o té postavě. Ona mi dávala i různé úkoly z toho scénáře, jak to zahrát, protože já jsem si třeba v tomhle tolik nevěřila, takže jsem si ty věci chtěla vyzkoušet dopředu. A na tom natáčení vím, že na to není čas. Dneska není čas na natáčení zkoušet a, a hrát si a hledat. Tam už prostě musíte točit a musí se to, od, prostě musí to odsejpat. Takže to, co si nepřipravíte doma, tak to nezúročíte což v tom divadle ten proces přirozeně máme. 6 až 8 týdnů se zkouší, takže máte přirozeně prostě čas se s tím zžít. Takže tady já prostě buď si to takhle připravuju sama, třeba měsíc, dva dopředu, když je to role Teď hodně věřím v to, že právě když v tom jsem, když tam ulpívám, ať už je to, ať už je to uh, filmová role, tak čtu furt ten scénář do, dokola. Když je inspirovaná nějakou knížkou, tak si hledám ještě uh, další jako zdroje, kde se můžu o té postavě víc dozvědět. To mě strašně baví. Nebo si najdu to téma, uh, který se objevuje třeba v knížkách. Protože ho můžu číst z jiného úhlu pohledu. Proto když jsme třeba točili tu Máří Magdalenu, tak jsem četla Poslední pokušení Krista, prostě od uh, Poslední pokušení od Kazinta, Kazanta Kise, uh, Protože to je úplně jiný úhel pohledu na ten příběh, ale vlastně zase mě to tam dostávalo blíž k té postavě. Takže jakýkoliv zdroj, uh, který vás něčím naplní, tak vám tvoří tu historii. A pak až poslední dobou, v posledních osmi letech, jsem se dostávala jako k různým workshopům. Občas jsem si taky brala workshopy, třeba improvizaci. A až v Americe, když jsem byla, tak tam jsem zjistila, že ty americký herci, nehledě na to, že jsou slavní, tak pořád chodí na ty herecké hodiny. Že oni to berou jako chodit do fitka. Že my tady chodíme taky do fitka, když cvičíme to tělo ale když dostudujeme, tak už jako nechodíme nikam dělat herectví. Oni jo, oni chodí prostě pořád na nějaký různý herecký jako workshopy a zkoušejí právě různé metody. A nebo si tu metodu svojí, který věřej, který propadly, pořád prohlubujou. A vlastně udržují se v tom v takový té čerstvosti, v tom být ve střehu, furt jako jít hloubš, prostě... A právě i to je cvičí i v tom uvolnění, že vlastně když třeba netočej nebo zrovna nepracujou, tak chodějí do těch hereckých kurzů, kde si pořád zkoušejí ty věci dotáhnout, být dobrý, překvapit se, něco objevit, něco si vyzkoušet, co neumějí. Takže vlastně pak jsou i třeba uvolněnější, když přijdou ty konkurzy, protože jsou pořád v tom procesu. To se mi líbilo, takže jsem to taky chtěla zkoušet. No. A myslíte, že pro začínající herce, že to je dobrý, aby třeba takhle, když tu školu, tak aby si třeba tady našli nějakého kouče a chodili dál? Nebo... Já si myslím, že to záleží, co chcete dělat. Že si hmm. musíte nejdřív pojmenovat, jako, jakým směrem chcete jít. Pokud je váš cíl dělat divadlo, tak si myslím, že jako nej, nej, nejlepší je, když napnete síly k tomu, abyste získali angažma hmm. a, a hráli, a hráli, a hráli. Dneska se říká, nebo říkalo se, já nevím, jak to mají dneska mladí lidi, jo, že... že každý z té školy, když studoval v Praze, tak chtěl rovnou do angažmá v Praze. Jenomže tam se nedostanete k tomu tolik hrát, protože prostě ty, lidi, ty věci jsou dlouho nasazený, že jo. Než to herec na oblasti si vyzkouší prostě čtyři různé role za rok, takže mm -hmm. se prostě vyhraje a vyhraje si, vyhraje si prostě všechny možné polohy. To je obrovská výhoda. Ani já jsem si toho tolik neskusila za těch 15 let v divadle tady v Praze, jako si vyzkouší prostě herec třeba za pět let na oblasti. Takže záleží. jako Člověk by si měl nejdřív odpovědět, co chce. Mm -hmm. jo? Tak chci hrát spíš v divadle, chci hrát víc ve filmu, co mě nejvíc zajímá, co mě nejvíc táhne. Prostě. A podle toho si trošičku jako určit, co budu dělat. A jinak i když skončí školu, tak si myslím, že je že je dobrý někam třeba chodit. Třeba, třeba si vyzkoušet to, co mi nejde. Jako zaměřit se na tohle... Uh, v, tak jako na Damu je třeba, myslím, prostor pro tu improvizaci, protože na Damu dělají i to dialogické jednání. Já jsem se byla vyzkoušet před dvouma týdnyma v rámci festivalu na Blízko. Mm -hmm. A už taky dlouho toužím potom jako vlastně chodit na to dialogické jednání. A to třeba na konzervatoři nebylo, takže mě ta improvizace nějakým způsobem chyběla. Mm -hmm. A, takže jako třeba i jako to, co mi nejde si zkusit někde jinde, nebo si to tam prostě jako se s tím víc zbližovat. Jo, já si myslím, že to je fajn někam chodit. A to člověka udržuje fakt v takovém, že vás to baví. Jako pokud nasadíte takový to, jako já už nic nemusím a už jsem hotový a jako mě to nebaví se furt jako doprošovat a snažit, taky to někdy jako slyším, jako jo. Tak to je takový pak těžký přístup, protože prostě ta konkurence nezmizí, bude a, a člověk jako musí najít asi oblibu, oblíbit si to, i ten proces, i to, že něco nemáte a že si to jdete získat, že je proces učení. Já jsem vlastně takhle změnila trošku přístup těm konkurzům v rámci toho, že v tom zahraničí jsem jeden čas dělala těch konkurzů obrovské množství a nic nevycházelo. Mm. <laughs> jako mám jich natočených asi 40 nebo 50, to jako nevyšlo. A je to obrovský množství práce, který vlastně jako hodíte do koše. Ale člověk, když pak začne při přistupovat k tomu, že i to je ta zkušenost, že si tam vyzkouším nějakou roli, tak mě to vlastně začalo strašně bavit protože třeba v tom zahraničí tam mě víc zkoušejí na různý typy postav. Takže tam byla i prostě nějaká jako astronautka a silná ženská a vražetkyně a svině a prostě jemná. Jo, tady víc jsem vždycky dostávala ty něžný, jemný nebo takový tyhle, ty, tahle ta poloha a tam, tam mě neměli zaškatulkovanou, takže tam mě bavilo, že jsem dostávala i jako pěkný jako svině s prominutím, jako prostě, jako lidi, jako ženský, který se prostě bezskrupulí, nebo je někoho odkráglovat a tak. Nebo prostě manipulativní ženský, jako a, a, a nebo prostě takový, jako extravagantní. A pro mě to bylo strašně zábavný, že jsem si v rámci těch konkurzů tyhle věci mohla vyzkoušet. No. Mhm. Takže jo, hrát si s tím a brát konkurs jako... Jako příležitost uh, si něco vyzkoušet, ne jako příležitost uh, jako nebrat to jenom tak, jako teď musím uspět a musím vyhrát. Spíš jako je to pro mě dobrá zkušenost, něco si vyzkouším, něco si natrénuju a jdu jim tam ukázat, jak, jak to umím já, jak to dělám já, jak, jak, jaký jsem já v týdle roli. Mm -hmm. Tak nám už pomaličku dobíhá čas, tak já se zeptám jenom na otázku na závěr. Mm -hmm. A to, co byste doporučila zájemcům o herectví, kteří třeba zvažují, že by šli studovat mm -hmm. nebo že by se tím nějakým způsobem zabývali, ale ještě neví, jsou na nějaké cestě. Tak záleží v jaký jste věkový kategorii. E, tak jako když jste dítě a tak vám to taky tu kariéru trošku nebo předurčí, třeba ta rodina, že vás právě přihlásí do nějakého dramaťáku. Tak nevím, o jaký věkový kategorii teď mluvíme. Tak třeba řekněme uh, takové nějaké střední věkové kategorii, která už, uh, které už třeba možná ujel vlak na to studium mm -hmm. a třeba se chce snažit jenom tak jako sama. Třeba už je člověku 25, 30 mm -hmm. nebo možná třeba i víc, protože mm -hmm. vlastně takový lidi taky jsou, kteří třeba se rozhodli nebo by chtěli zkusit herectví. Mm -hmm víte co, tam takhle. Já si myslím, že záleží prostě, jestli to chcete dělat amatérsky nebo profesionálně. Jako pokud je tam ještě nějaká ta touha prostě opravdu změnit radikálně svůj život a, a zkusit to, tak jako člověk by, by prostě... Uh, určitě na damu, na jamu nebo na všechny ty vysoké školy si měl dát ty přihlášky a zkusit to, ale pořádně se připravit, poctivě. A to znamená nejenom chodit do dramaťáku, ale asi si najít i nějakého učitele a rok tomu věnovat. Na, ta Helenka Kostečková, která připravovala mě, tak ta říkala, že, že minimálně rok musí toho jednoho žáka připravovat na ty přijímačky, aby se opravdu poctivě připravil. Tři monology, tři básničky a uh, ještě je tam nějaká teorie a takovéhle věci. Aby to šlo do hloubky, aby se to dobře vybralo. Písničky tam jsou, dejme tomu. Tak, tak ona tomu věnovala opravdu minimálně ten rok. Dneska ty lidi to chtějí hodně rychle. Tak já bych řekla... Mm, jako, jestli to myslíte hodně vážně, tak jako bejt v tomhle poctivý opravdu. A, a nejdou ty věci změnit ze dne na den. A jasně, chodit do dramaťáku nebo do nějaký jako profesionálnější e nebo profesionálama veden, veden, jako vedených kurzů, ať už jsou pod damu nebo pod nějakým divadlem. Nebo si najít nějakého právě prostě člověka, který s tím má velké zkušenosti a bude vás i vést individuálně. A pak je podle mě dobrý chodit na lekce zpěvu, na lekce hlasu, hmm. Uh, hmm. protože ten zpěv má k herectví strašně blízko. Takže já jsem si třeba brala soukromý lekce u paní Vostárkový, která učí na damu a a pomáhá hercům a, a taky mě to strašně obohatilo, prostě její workshopy nebo ty soukromí lekce. Buď tam můžu jít s, s nějak obecně sama za sebe, že chci, chci nějak zdokonalit, nebo tam už pak jdu třeba s konkrétní rolí a postavou a ona mi s tím pomůže. Takže já si myslím, jako... Hmm. Jo, zkoušet to, zkoušet to, nebejt zase přehnaně urputnej, ale prostě zkoušet to. A pokud člověk chce dělat jako herectví, že ho to baví, a třeba dělal dřív dramaťák a nějakým způsobem mu to chybí, tak ano, já jako myslím, že ty amatérské soubory se obnovují a vracejí a, vracej, a, a, a existují. Takže snažit se infiltrovat do těchto souborů nebo nějaký svůj vlastní založit. Někdy člověk musí iniciovat ty věci sám. Uh -huh. no. A kdo chce, tak si vždycky cestu najde. Uh -huh. To je pravda. <laughs> Dobře, tak v podstatě nepocenit přípravu. To je taková klíčová. Myslím si, co se týká věc. toho studia, tak určitě uh -huh. tu přípravu fakt nepodcenit, No, Protože eh, pokud už jste starší a říkala jste, ujíždí vám vlak tak jako myslím, lepší se připravit pořádně, než to prostě jako vošulit a zkoušet to tři roky za sebou. Oni už si taky ty lidi pamatujou prostě. A nebo dejme tomu, jestli někoho najít, někoho z té školy a opravdu, uh, protože ty lidi v té škole asi vědí, jako co tam tak hledají, co potřebujou, na co se zaměřit, jo. A s někým si o tom otevřeně a upřímně promluvit, jako mám na to, nemám na to, jaký jsou moje možnosti uh -huh. a tak. Dobře, tak jo, tak my vám, Kláro, děkujeme. Já moc děkuji za pozvání. Moje odpovědi byly dlouhé, ale ono prostě někde to začíná a uběhne 20 let, a pak to tam jako skončí. Ono, já jsem tím chtěla říct, že ty věci, jako ten úspěch, nebo jako ty věci nepřicházejí někdy ze dne na den. Někdy jo, jako ten svůj první film jsem dostala ze dne na den a byl to úspěch, ale vidíte, že to divadlo nebo ty zahraniční agenti, to, to bylo prostě období, jo. Dekáda, mnoha let, než se vám třeba zase něco povede. Takže člověk to musí pořád zkoušet a nevzdát to. Uh -huh. Nevzdát to to je taky asi další věc, která k tomu herectví patří. Já se ještě zeptám na jednu otázku na závěr. Uh -huh. uh, když jste známá a popularita. Vadí vám to třeba, když vás lidi potkávají na ulici, chtějí se vyfotit, nebo jak zvládáte tu popularitu? <laughs> ne, víte, co zvládám to dobře. Já si toho ve, jako vesměs fakt vážím a jsem za to ráda, protože lidi jsou většinou milí a pochválej mě prostě za pohádku Anděl páně dost často, nebo za nějakou komedii, nebo že mě mají rádi. To je milý. Jako jsou dny, kdy člověk se třeba necítí dobře a rád se skrývá, tak, to nevyhledávám, ale jinak, když za mnou někdo přijde a chce se vyfotit, tak neodmítnu, Neodmítnu, i když často nejsem třeba namalovaná a, a, a prostě chci chci být jako v utajení a nepo, nepodaří se mi to. Ale když ty lidi jsou fajn a milí, tak samozřejmě nemám důvod odmítnout a těší mě to. A o to víc si toho člověk váží, když i zažije už právě i ty roky bez té práce a kdy to není, tak si váží k, nejenom té práce, ale i toho, že vás ty lidi nějakým způsobem mají rádi a rádi by vás viděli hrát dál. Tak to je taky hezká podpora. Že člověk to nemá vzdát a zkoušet. Dobře, tak děkujeme a děkujeme i našim posluchačům, že doposlouchali až sem a mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Díky moc za pozvání. Mějte se hezky taky.